Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tento díl budu především věnovat tomu non-stop jednání v poslanecké sněmovně a valorizaci důchodů. V rubrice Ochrana spotřebitele se budu věnovat tomu, že chráněný účet bude i nadále zdarma a to, že už je rok od zahájení výplaty u Sberbank, dvojí metr bude o obstrukcích v poslanecké sněmovně a také se dozvíte, že soukromý majetek už nebude posvátnou krávou. Jdeme na to. Minulý týden jsme strávili non-stop, opravdu non-stop v poslanecké sněmovně. Mám pocit, že jste to viděli téměř v přímém přenose v médiích. A o čem to bylo? Bylo to o valorizaci důchodu, respektive o snížení této valorizace. A to ve stavu legislativní nouze. Já mám tady pro vás připraveno několik informací. Začnu vůbec tím, kdy je možné vyhlásit stav legislativní nouze. Budu citovat paragraf 99 jednacího řádu poslanecké sněmovny, kdy lze tento stav vyhlásit platí za mimořádných okolností, kdy jsou zásadním způsobem ohrožena. A teď poslouchejte. Za A. Základní práva a svobody občanů, nebo bezpečnost státu, nebo kdy státu hrozí značné hospodářské škody. A tady připomenu, že stav legislativní nouze byl Vyhlašován třeba v době COVIDu, tam skutečně šlo o bezpečnost státu, případně základní práva a svobody občanů, nebo v době, kdy začal konflikt na Ukrajině. Jo, to byly zcela mimořádné, a já vždycky dodávám, neočekávané situace. Jo, nedali se předvídat. Naproti tomu teď. Ten stav legislativní nouze za mě být vyhlášen neměl, protože ono to pasuje podle rozhodnutí vlády nebo jejich pohledu, že státu hrozí značné hospodářské škody. Ale tam není ten přelomový, nový, překvapivý, mimořádný moment. Není. Není. Protože když se podíváte, jak se vyvíjí inflace, tak a já jsem o tom mluvil ve svém projevu, tak ta od května 2022 do současnosti neklesla pod 15% meziročně. To znamená, to je nějaký setrvalý stav, setrvalý stav, že inflace je vysoká. Jinými slovy, vláda mohla předvídat a měla předvídat, že inflace bude i nadále vysoká, by se třeba bude, bude snižovat postupně, tudíž to vyvolá automat v zákoně, který říká, že když o to poslední měření inflace zroste o 5%, spouští se ta mimořádná valorizace. Ta vláda o tom tudíž věděla, není to stav legislativní nouze, není to něco mimořádného, nečekaného, dokonce si troufám, říct, že to dost drze, obecně dávat jako vyplácení důchodů na základě zákona, dát do položky značné hospodářské škody. Tady připomenu to, že, a včera to bylo, to mě překvapilo, Mile, v České televizi ve 168 hodinách, kde i Marian Jurečka v otázkách Václav Moravce říkal, že na to je nárok a že s tou valorizací už teďka, v této chvíli v lednu, nelze nic dělat, protože jsou tam nějaká očekávání. Vidíte, proběhly prezidentské volby a najednou se ta situace změnila. Jinými slovy, já to přeložím. Do srozumitelného jazyka. Vláda už dávno, a ekonomové o tom mluvili, řekněme, od let a minulého roku, věděla, že inflace bude furt vysoká, tudíž, že to spustí ten automat mimořádné valorizace. Nicméně v prosinci, v lednu to řešit nechtěla, protože byly prezidentské volby a báli se, aby to neovlivnilo ten výsledek pro jejich kandidáta. Proto s tím čekali po volbách. No jo, ale oni s tím čekali po volbách. A v momentě, kdy s tím takhle dlouho čekali, tak už by řádný legislativní proces nestihli. Tudíž museli vyvolat stav legislativní nouze, aby to jako časově zhutnili a aby to stihli, aby se to týkalo už těch výplat od 1. července. Za mě je to nepřímá retroaktivita. Všechny věci kolem toho, a já měl jeden delší projev, pak se měl několik faktických poznámek, najdete u mě v tom YouTube kanále, v tom playlistu Projevy v poslanecké sněmovně rok 2021 až 2025, tak se tam prosím na to klikněte, abych já se tady neopakoval. A šli jsme, šli jsme dál. Co kromě toho obsahu zaujalo a na co se mě často ptáte, jsou ty obstrukce. A dříve, než se do těch obstrukcí pustíme, tak si přiznejme, že ty české obstrukce jsou zatím v úvozovkách taková nuda. Nedochází tam k různým, já jsem za to teda rád, jo, ale jenom říkám pro kontext, nedochází tam k bitkám, nikdo se tam neslíká, nic tam nerozbíjí a podobně. A my se teďka pojďme podívat, já jsem si pro vás vybral taková čtyři krátká videa, jak to běží jinde ve světě. Pojďme na to. Meclisten geçer ise arkadaşlar bu telefonlarınızı artık bu şekilde kırıp atabilirsiniz genç right. kardeş kardeşlerim kullanmanıza. <laughs> jinčí programní položení. Šanowní kolegy, já prosím zaspokojitys. Já zupinuji. Já prosím zaspokojitys, šanowní kolegy. Tak už. Šanovní kolegy, já prosím zaspokojitys národných deputátěv. Tak jste to viděli. Nejprve turecký poslanec rozbil svůj mobil, alespoň doufám, že to byl jeho mobil, Potom to byl záběr do britského parlamentu, kde byli aktivisté, kteří se skoro slíkli do Naha. Rvačka v jihoafrickém parlamentu. A to poslední video byla rvačka v ukrajinském parlamentu, kde to je celkem běžná věc. Takže tady vidíte, že my jsme v tomhle tom zatím velmi kultivovaní. Já jsem za to, za to rád. Ale zpět k těm, obstrukcím, Protože mám pos pocit, že poslanci vládní koalice mají takovou paměť akvarijní rybičky, kde se říká, že má paměť e, na 30 vteřin. Oni totiž zapomněli, co dělali s obstrukcemi oni. Tak já vám to připomenu, připomenu to i jim. Tady vidíte krásnou tabulku přes země, kde vidíte, jak v tom období 2013, 2017, tak 2017, 2021, jak dlouho trvalo projednávání jednotlivých zákonů. Já jsem si tam vybral zejména ty, ty bomby, jako je EET, v tom prvním volebním období 251 dnů, v tom e, druhém dokonce 457. Stavební zákon v tom druhém 306. Novela zákona o potravinách 678 dnů. Podívejte se pak na tu e, tabulku, je to dokonce i návrh na volbu členů Rady České televize, trvalo půl roku a nakonec tam nedovolil vůbec nikdo. Co tím chci říct? Tím chci říct, že ty obstrukce tady byly vždycky. A já do nekonečná vysvětluji ten rozdíl. Tehdy byla, bylo možné, že ta obstrukce trvala tři čtvrtě roku, rok, rok a půl, jak vidíte, nebo jak jste viděli z té tabulky, proto... Že jsme my, jako koalice, respektovali právo opozice obstruovat. To znamená, že ten jednací den skončil v 7, maximálně v 9 hodin. Skončil, a potom následovalo to jednání druhý den, nebo příští týden, nebo další schůzy. Tudíž se to takhle mohlo natahovat do nekonečna. A trvalo to třeba rok. A teprve po tom roce ta koalice přišla s nějakým razantnějším postupem. Že když něco trvá rok, tak už je to fakt dlouho. Zatímco, Teď ta situace je jiná. Ta koalice to válcuje silou, znamená neskončí ten den v 7 nebo v 9, ale jede se nonstop, přes noc. Dokonce by se jelo přes víkend. Jinými slovy, je za prvé na to více vidět, a za druhé, se vlastně to, co se tady odehrává v celém roce, tak se tady odehrává ve třech dnech. A to já považuji za, za nefér. Prostě koalice nerespektuje, že opozice může obstruovat. Nemají na to tu trpělivost. Že by tři čtvrtě roku, rok čekali se svojí prioritou. EET byla priorita předchozí vlády. Oni s tím nesouhlasili. Fajn. Trvalo to rok. A teď si představte, že to trvá tři dny a všichni se z toho můžou zbláznit. V tom je ten rozdíl. Jinými slovy, znovu, obstrukce tady byly vždycky. Jde jenom o to, jak se k tomu staví ta většina, ta koalice. Buď se k tomu staví, že do určité míry to respektuje a pak to někdy řízne. Ale to pak někdy trvá opravdu tři čtvrtě roku, rok. A nebo se k tomu staví tak, že to prostě bude tlačit na sílu a jedeme noc, den, noc, den, víkend, bez ohledu na zdraví, bez ohledu na zaměstnance poslanecké sněmovny. No, tak tolik vysvětlení k těm obstrukcím, včetně konkrétních čísel. No a co se tam mimo jiné stalo, je, že poslanec, že ta většina vládní, když už nevěděla, kudy kam, tak po jednom dni těch debat, kdy se nedostali na řadu ani řadoví poslanci, dokonce v té první fázi u toho stavu legislativní nouze ani ti s přednostním právem. Tak to zařadila na pevný čas. Jo, což je úplně to nejtvrdší, co jde. Jo, typově, máte tam 64 poslanců v řadě a oni řeknou, to je jedno, prostě se hlasovat bude za hodinu, tečka. To je to nejtvrdší, co může být. Tak. A teďka tam nastala při tom druhém Jo, to mělo několik kroků. Při tom druhém kroku, to znamená zkrácení řízení, jo, nebudu, vás kom, nebudu vám to komplikovat. Stav legislativní nouze, to, že se to bude projednávat ve zkráceném řízení, pak je druhý čtení, třetí čtení, jo, jenom aby, aby, to bylo jasné. Tak tam se stalo to, co mi dost často se na, mě na to ptáte, a teď mám příležitost to, to vysvětlit, že zase to bylo druhé hlasování. Eh, přišel Marek Výborný a řekl, nic, už toho máme dost, Dáme na pevno termín, budeme hlasovat v 15.30. A on to tam řekl na mikrofon, bylo asi 14.30, no má za hodinu. Prostě řekl, teď za hodinu. A tam bylo přihlášeno asi 62 lidí, 62 poslanců. Faktické, přednostní práva nepočítám, ty, co byly na té obrazovce. No a takže jsme my postupně všichni tam začali dávat protinávrhy za jeden den, za dva dny, o půlnoci, večer. No a já jsem tam přišel s protinávrhem, že jsem to propočetl, že každý bude mluvit přibližně pět minut, takže to bylo nějakých pět hodin, tak aby se o tom hlasovalo ve 20.00. Byl to protinávrh. Takže to je první vysvětlení je, že já jsem nedal jako návrh, abych to zkrátil, jak teďka občas někde čtu a to, co šíří Tomio Okamura, já vám to pak přečtu, ale že jsem vlastně prodloužil o 4,5 hodiny. A ku podivu, ten můj protinávrh, to není návrh. Jo? Protinávrh a návrh je velký rozdíl. Protože návrh je, že chci něco zkrátit. Protinávrh je, že to chci prodloužit. Protože kdybych ho tam nenačetl, tak jsme skončili 15.30 a jede se dál. Eh, tak ten ku podivu prošel, protože jsem to právě odůvodnil tím propočtem. 60 poslanců krát 5 minut a tak dále. A tak dále. No a k tomu, to mi o Okamura tím je hrozně naštval, eh, napsal a tam já jsem jakoby viděl i, a mám to padní komu padní, jak vidíte, jo? že, že prostě v tomhle tom on lhal, aby se vyvinil z toho, co, co dělá v poslanecké sněmovně a vlastně těm lidem, kteří neznají typ tu proceduru, tak aby to popsal ze svého úhlu pohledu, aby z toho vždycky vyšel dobře. Na návrh poslance Patrika Nachera se dnes urychlilo jedno z klíčových hlasování o okradení 3,5 milionu důchodců o valorizaci. Ne, to nebylo na návrh, já jsem řekl protinávrh. Kdybych já ho nedal, tak to skončilo o 4,5 hodiny dřív. Návrh poslance Nachera beru jako podraz na všechny příjemce důchodů. Hnutí SPD navarovalo obstrukce minimálně do neděle. K čemu jim to bylo? Jakože myslíte, že 92 poslanců přehlasuje 108, to je jasný, že všechny ty posuny oni, oni zamítnou. Do neděle večer, kdy byla již šance přetlačit vládní koalici, ale to se bohužel neprošlo. Podívejte se, co jsem k tomu řekl. A teď tam má to video. On zapomněl dodat, že sám pro tenhle ten můj pozměňovací návrh hlasoval. Což tady taky najdete, že k tomu vyšel i článek na novinkách s krásným titulem Dohoda vlády s Ano vstekal se Okamura nad schválením návrhem Nachera, sám ale hlasoval pro on i celé SPD hlasovalo pro tenhle ten návrh. V tomhle tom je to čistokrevná léž, já jsem šel za to jeho aby to smazal, nebo aby to upravil, on řekl, že už je to sponzorované na Facebooku, takže to upravit jako nejde a smazat, už to smazat nechtěl, že už je mezi tím další tři, čtyři další statusy, které tam má a že se na to zapomenete. Tak já to je takhle vysvětluji zcela jednoznačně. Nebyl to návrh, byl to protinávrh, prodlužoval to, prodlužoval to a je iluzorní si myslet, že bychom jeli do neděle. Mimochodem třeba třetí čtení, tam se v zásadě nikdo nepřihlásil, tam jsme jenom hlasovali v sobotu nad ránem, já jsem si nevšiml, že by to mi SPD to tlačili ze soboty do, do neděle. Jo, Tak tolik jako vysvětlení, tyhle ty zkratky mě fakt jako hrozně, hrozně vaděj a hraje se na to, že nikdo nebude zkoumat tu proceduru, jak to bylo, co bylo a, a, a podobně. K tomu ještě poslední poznámka, která proběhla s dělovacími prostředky a to je to, že poslankyně Odes Eva Dekroa použila pro svůj tweet fotku z databanky, kde senior Václav Plz Vysočiny říká, že vlastně jakoby spokojen s tím důchodem, který má i po té nižší valorizaci. Později se zjistilo, že to je, tady teďka vidíte, fotka, jak jsem řekl, z databanky, takže tenhle ten senior vystupuje v reklamě v Brazílii, někde jinde na, <laughs> v dalších zemích, taková mezinárodní databanka a jeho vlastně ten mezinárodní senior, bych tak jako řekl, který vystupuje v různých rolích. Mě teda zaujalo, a také i o tomto vyšel článek na novinkách, jak to Eva Dekora vysvětlovala. Ona přiznala sice následně, že to je snímek z databanky, nicméně citát údajně pronesl reálný důchodce Václav P., kterého zná a tu ilustrační fotografii chtěla chránit, tou ilustrační fotografii ho chtěla chránit před veřejným linčem. Tak to je v skutku velmi originální vysvětlení. No a když jsme tady u toho, tak tohle to je vlastně typická dezinformace. Jo, že tam dám fotku někoho, kdo říká, že je spokojen, a v zásadě ten člověk vůbec neexistuje. A ta výmluva opravdu to nezhojí. No a když jsme u těch dezinformací, to je moje oblíbené téma, tak tady k tomu dvě aktuální informace. Za prvé, YouTube a Twitter, internetoví giganti, polevují vtažení proti dezinformacím. Jsem zachytil tuto informaci a které vyplývá, že třeba společnost, společnost vlastně ne, Googlem minulý měsíc v tichosti zmenšila svůj tým expertů dohlížící na postup vůči dezinformacím. A teď si vlastně někteří tyhle ty honiči té pravdy v úvozovkách začali stěžovat. To samé se děje u Twitteru pod novým majitelem Elonem Maskem. Tam se, o tom, tam se k tomu pravidelně vracím. Co mě v této, u, u této příležitosti a v tomto tématu zaujalo, že jeden z těch faktšekrů, z těch kontrolorů pravdy, Bohumil Kartous, představte si, co se stalo, to je hrozně zajímavé, on v momentě, kdy byl šéfem pražské pražské společnosti, pražské společnosti Pražský inovační institut, tak si představte, že pod jeho vedením, pod jeho vedením vlastně začala tuhle tu pražskou společnost vyšetřovat nebo se na ně zaměřil Národní centrála proti organizovanému zločinu a Evropský veřejný žalobce. Takže vlastně ten člověk, který kontroluje pravdu u jiných, jo, ten fact checker, a jeden z těch nejvlivnějších, nejznámějších, tak řídil městskou společnost, na kterou se teďka zaměřili tyhle ty dva vyšetřující orgány. A problém je, problém je v tom, že tam je, tak, pardon, problém je tam s financemi, na které upozorňují dva audity. Rozumíte? Takže ten, kdo hledá a honí tu pravdu a kontroluje ostatní, tak řídí sám firmu tak, že může být do budoucna možná sám vyšetřován. Tak by mě tady docela zajímalo, jak se tohle to bude vyvíjet. Je to takový zajímavý paradox. Úplně poslední obrázek, tím se rozloučím s tímto tématem a s aktualitou, je, co mi přišlo od vás. Cenzurou se nikdy nehájí pravda proti lži, nýbrž vždy lež proti pravdě. To si myslím, že krásně jakoby ukončuje toto téma a my můžeme jít na ochranu spotřebitele. Ústavní soud minulý týden rozhodl, že chráněné účty budou i nadále zdarma. To je podle mě zásadní informace, o co šlo. V úterý rozhodl ústavní soud, který zamítl návrh skupiny senátorů na zrušení tohoto ustanovení občanského zákonníku. My jsme tam dali právě, aby to vedení toho účtu bylo zdarma. Právě proto, protože ti lidé, kteří jsou v exekuci, tak to poslední, co potřebují, je ještě platit platit za vedení toho účtu, tam moc se nedá argumentovat nějakou konkurencí, protože ten člověk prostě v tom systému je. A naopak senátoři spatřovali v této povinnosti peněžních ústavů rozpor s právem na ochranu majetku a právem podnikat. Tak, s touto argumentací se ústavní soud nestotožnil a úpravu ponechal v platnosti. To znamená znovu, Chráněné účty pro lidi v exekuci budou i nadále zdarma. Jinou věcí je, pozor, že těch chráněných účtů není založeno tolik. To založení těch chráněných účtů je celkem komplikované. Tady já si musím si trochu posypat popel na hlavu a jsem připraven. Mít interpelaci na ministra spravedlnosti, jestli ministerstvo a vláda chystá nějakou novelu, která usnadní založení chráněného účtu, protože se ukazuje, že sice de jure tu možnost i lidé v exekuci mají, de facto ji moc nevyužívají. A je potřeba zjistit, proč, v čem je ta komplikace. A je potřeba se ptát jak těch lidí v exekuci, tak samozřejmě těch bank. Takže to je ještě před náma a já se k chráněnému účtu. Vrátím eh, druhé téma z oblasti ochrany spotřebitele je, že už je to rok od krachu Sberbank a od zahájení výplaty. Já mám tady pro vás eh, základní informace o tom, co vlastně všechno za ten rok se stalo. Takže ty vklady eh, byly vyplaceny 87 tisícům klientů, bývalých klientů Sberbank, kteří tak získali zpět 25,3 miliardy korun. Ta výplata trvá až tři roky, nebo tři roky, ne, až tři roky, takže bude možnost si o, te, o ty peníze, pojištění vkladů říct do 10. března roku 2025. Co je tam docela zajímavá informace, že na ten garanční systém finančního trhu se samozřejmě lidé obrací i s různými reklamacemi, kdy nesouhlasí s tím, kolik jim bylo vyplaceno, zejména šlo o ty případy, kdy žádali o tu, o tu vyšší náhradu, protože ta, ta základní je 100 000 euro a ta vyšší je 200 000 euro. mluvil jsem tady o tom několikrát. Od začátku výplat tak učinilo 825 klientů, ve 20 jim ten garanční systém dal za pravdu. Tak a nyní vlastně ještě jedna aktuální věc, běží vlastně insolvence z Berbank a tu informaci, kterou mám a která je pro vás, je, že na rozdíl od těch insolvenčních řízení, těch předchozích zkrachovalých bank a družstevních záložních, které trvaly až 15 let a průměrná doba, za jakou věřitele dostali své první peníze byly tři a půl roku, tak v tomto případě to vyrovnání těch pohledávek může trvat do jednoho roku, takže je to velmi, velmi rychlé. Mimochodem je, vidět, že to vlastně bylo, abych to řekl, dal by se říct, politické ukončení té, té banky, nikoli v hospodářské nebo ekonomické. A co je zajímavé, výše plnění ze Sberbank, to znamená věřitele, mohou dostat 90 až 100 svých pohledávek. To je to, co je na těch 100 000 euro, abychom si rozuměli. Zatímco Dříve průměrná výše plnění z insolvenčního řízení bylo 26 z pohledávek. Tak, takže tady vidíte, že to je celkem optimistické, blíže to až těm 100 takže jsem rád, že můžu končit tuhle rubriku trochu pozitivněji a my jdeme dál. V této rubrice trochu zabrousím do módy. Narazil jsem na tento článek móda mrtvého bílého muže v úvozovkách končí na skládkách, neporadí si s ní ani bohaté země. O co jde? Extrémně údajně roste spotřeba oblečení a to po celém světě na vině je hlavně takzvaná rychlá móda, která sice nabízí nízkou cenu a také nižší kvalitu. Jo, tady neustále se vlastně bojuje právě tou cenou. Spousta zákazníků už ale nepřemýšlí, jak dlouho jim ten výrobek zůstane. Hlavně, že vlastně ta jednotková cena je, je nižší. Oblečení řady značek často bez dalšího využití končí na skládkách, na západě i v rozvojových zemích a vytváří miliony tun textilního odpadu. Co mě tam zaujalo, je, přestože úřady hodlají se zahlcením oblečení bojovat, pro řadu zákazníků zůstává nákup nových módních kousků trendem. Mě tam zaujalo, mě by zajímalo, jak ty úřady s tím budou bojovat. Jo, jak, jim, jak budou bojovat s tím, aby lidé nekupovali e, levnější oblečení. To si myslím, že je teda výzva do budoucna. Troufám si tvrdit, že to bude zase nějakou prapodivnou e, regulací a to si myslím, že nebude, ne, nebude ta cesta. Každopádně je to velmi zajímavý článek. Zase ten odkaz e, najdete pod tím videem, tak se na to podívejte. Druhá věc, kterou tady mám v této rubrice, přišel mi od vás takový obrázek vlastně s názvem Chci normální svět zpátky. Chci si dát v hospůdce cígo k pivu nebo v baru doutník panáku. Chci beztrestně psát o čemkoliv, dýchat bez hadru, takže tenhle ten text asi vznikl v době covidu. Eh, eh, chci se z médií dozvědět, co je nového a ne, co si mám myslet. To si myslím, že je nadčasové. Chci ženě zase otvírat dveře, aniž by jí to sexuálně obtěžovalo. To je trochu nadsázka. Chci zase plně rozhodovat o svém životě. Chci, aby všichni ti nařizovači, zakazovači a pseudomoralisté táhli konečně eh, a to přišlo, tam je, do hajzlu táhli pryč. Ti, co říkají, jak máme myslet, co máme dělat ti honiči pravdy, kteří pak sami mají nějaký problém. Jo, mimochodem jsme zpátky u toho prvního tématu. Tak jsem to tady zařadil, aby tady byl i nějaký takový obrázek. A my jdeme na dvojí metr, tam se máte na co těšit. V podrubrice dvojí metr nemůžu použít nic jiného, než dva tweety Petra Honzejka, kde se vyjadřuje k obstrukcím. Protože si myslím, že takhle učebnicový příklad dvojího metru asi těžko najdete. Jo? Je, to, je, to, fakt jako neuvěřitelný a, a, já jsem rád, že vlastně tím dvojím metrem vám tady nabízím, jak se dá dvakrát jinak dívat na podobnou nebo stejnou situaci. Petr Honzejk teď. Teď. Babiš ve sněmovně otevírá své peklo. Vede to k řadě asociací. Třeba jestli si sám sebe představuje jako Belzebuba a Havlíčka se Šilerovou jako démony, a zda by ho za to pražské jezulátko pochválilo. Ale vážně, obstrukce jsou peklo, hlavně pro demokracii. Píše Petr Honzejk, má to tweet a má k tomu vlastně celý článek v hospodářských novinách. O několik let nazpět ovšem napsal stejný novinář toto: Veřejná služba je služba veřejnosti, nejen její části. Nutno dbát na vyvažování sil v Radě České televize aby televize byla neutrální jako dosud. Obstrukce je legitimním způsobem, jak většinu upozornit, že se, majíc plná ústa demokracie, chová krajně nedemokraticky. Takže najednou ta obstrukce je legitimní způsob, jak většinu upozornit. Zatímco obstrukce z minulého týdne je peklo pro demokracii. Jakkoliv, já si myslím, že tak to je úplně opačně, ale to já teďka nebudu hodnotit. Jo? To já, jako... Ale je to tak, že buď tu obstrukci beru a vnímám jako obranu, jako nejzaší obranu menšiny vůči většině, a nebo ne. A ne, že tak jako selektivně. Tady je mi sympatická opozice, tak řeknu. Je to legitimní způsob, jak většinu upozornit na něco. A tady jsem naopak příznivec vlády. Tak řeknu, je to peklo pro demokraci. Přitom, jak jsem vysvětloval, ten, vy, ten vyhlášený stav legislativní nouze opravdu je mimo veš, za mě tedy mimo veškerou pochybnost. Je to porušení. Je to porušení zákona, porušení ústavy, porušení jednacího řádu. To prostě vůbec tohle to nemělo, nemělo nastat. A my jsme na to tímhle tím způsobem, jako nejzaším způsobem, upozornili. Takže já děkuju. Petru Honzejkovi, protože lepší dvojí metr se snad ani z toho, co se odehrálo minulý týden, ani nedalo najít. A my jdeme na poslední část tohoto dílu. Komentář, který vám za chvilku přečtu, je doslova Dar z nebes. Jinak to ani nazvat nemohu, protože myslím si, že zajímavější komentář ze sociálních sítí bych asi těžko hledal. Veronika Sedláčková, dlouholetá novinářka, napsala: Je na čase svrhnout z oltáře posvátnou krávu nedotknutelnosti v soukromého majetku a volné ruky trhu a začít pracovat na politikách, které akcentují solidaritu a společenskou soudržnost. Regulovat ve prospěch většiny neznamená krást. Společenská schoda je víc než ideologie. Tak já jsem si ověřoval, jestli to skutečně napsala jestli to není nějaký přepis nějakého textu z roku 1988, nebo jestli to není fejkový účet, fejkový profil, ne, ani jedno, skutečně to napsala. A napsala to v reakci na jiný tweet, kde se píše, že skoro třetina bohatství v České republice je v rukou 1% obyvatel. V koncentraci bohatství jsme nad průměrem Evropy, protože máme nejnižší majetkové daně. Já si to nemyslím, tohle to, ale teďka to nebudu rozebírat. Místo progresivního zdanění majetku a příjmu, který byl zárukou růstu v západní Evropě ve 20. století, se kontroluje zneužívání dávek. Smutné. No tak, když někdo zneužívá dávky, tak je v pořádku, že se to kontroluje, protože to platí zase někdo jiný. To jsou peníze daňových poplatníků. To si myslím, že je v pořádku. A říkám, teď to nebudu rozebírat. Mě tam prostě zaujalo, že nedotknutelnost soukromého majetku nebo soukromí vlastnictví je posvátná kráva. To teda je něco neuvěřitelného. To je něco neuvěřitelného, já jsem fakt netušil, že v roce 2023 to e, si něco takového e, přečtu ještě navíc od, od novinářky. E, e, za mě je to návrat o 30 let zpátky, jo? někam úplně, úplně jinam. Jo? E, ani nevím, jakým způsobem ještě víc tohleto okomentovat. Kdyby to napsal třeba, já nevím, těch Filip, jo? bývalý předseda KSČM, tak bych jako řekl e, OK a taky by tam měl pod tím spoustu hejtu, jo, ale to je e, za mě neuvěřitelné. No a na závěr se nerozloučím svým klasickým, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, ale naopak vám přečtu něco, co je napsané bílé na černém, a co si myslím, že nějak by završí to téma, o kterém se tady bavíme. To znamená současná ekonomická situace, pomoc států vůči občanům. Nad Českem se podařilo sestřelit neznámý objekt letící ve vysoké výšce. Jednalo se o deštník proti drahotě. Tak já vám děkuji za, za zaslání tohoto. Tohoto vtípku loučím se s vámi a těším se zase příští týden. Mějte se moc hezky a hodně zdraví.